Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u mého, no když bych to rozdělím na tři party, nebo na 4, já nevím. U toho druhého videa jsem se splet, nebo v tomto případě u partu se splet, že jsem řekl druhého videa. To nevadí. Každopádně, můj pejsek sebral jabka. Ano, vidíte, mám už plnou bednu, no skoro teda, že by se to něco vešlo, dobře. Viděl jsem od té doby, co jsem tady strhal, tady padalo. Koukal jsem se na to video, celkem dobrý, jo, to tam vidět. Jsem myslel, že to bude daleko horší. Jsem se sbíral všechny jabka. Jedno šklivý. Tak, všechny jabka, dobrý. Ale dobře, všichni tam nejsou, ale každopádně. Pořád ještě, já to zkusím takhle nějak jakože ostřit. Můžete vidět, já nevím, no, to asi moc, tady, haha, to asi moc vidět nebude. Že tady pořád nějaký jakože jabka jsou. Jabka jsou, takže já udělám tu věc, že uděláme střih, dojdu si, nebo víte co, já to natočím, jak si jdu pro krabici, protože tu je úplně extrémně plná. A udělám překvapení, je to fakt dobrý, vidíte můj stín, moji ruku, ne, dobře, v pohodě, dobrý, to bez urážky, dobře, takže jdem, takže, žádně se vidíte, no, omlouvám se, ale točím to jenom z mobilu, takže nemůžu mít nějakou extrémní kvalitu, nebudu si přesně kupovat nějaký GoPro, tyjo, za, já nevím, já nevím ani kolik to stojí, 10 000, to je jedno. Každopádně nebudu si kupovat nějakou profi kameru GoPro, jenom proto, že chci natočit pár videí, že jo. To je úplně na hovno. Pardon. Takže zabočíme sem. Tak jo. A tady jsme, ani nevím kde, ale jsou tu bedny, takže beru bednu. A vrátím se s ní. To už točit nebudu, takže střih. Takže, výborně. Už se vracím. Hop. Takže dáme si to takhle, tu bednu, aby nám to něco už napadlo, že? A mobil dáme, teď nechci, abyste mě viděli. Já jsem určitě... Ne, dobrý. Já jsem určitě... Uvidíte, ale... Nechci. Jste mě viděli. Asi vidíte ten strom, no. Teď vidíte ruku. Dobře. Takže za chvíli to zase zatřesu, jo. To bude mazec. Dobře, takže 3, 2, 1. Asi mě vidíte, co? Když mě uvidíte, tak to je jedno. Takhle vypadám, no, nestím se za to, tak jo. Takže 3, 2, 1, teď. Sakra, do krabice, takhle mám už jiný mobil, do krabice žádný jabko nespadlo. Úplně výborně, úplně přesně podle plánu. Jo. No, něco upadlo, něco ne. Jinak, vemu si jablko si vemu, ano. Ano, vemu si jablko a sakra, směje. Fuj. Česí. Tak nic. Tak jo, takže tady nějaký pořádný macek, jo. Tak ho vemem. A kousnem. Ham. Dobrý, ještě jedno. A ham. Super.
Černou. Jem pizzu. Jo. Ale řeštík se jmenuje Humpík, to jsem zapomněl. A mi to promiňte. Jabko. Zajímavý. Já ho rozmrdnu. Tak jo. Koukejte. Sakra. Tak to nevadí. Takže snad někdy příště, nebo za chvíli, to je jedno. Tak čau.